Zdravím při mrazivém pátečním odpoledni. Pro vás, kteří toužíte po svetru, který nedá moc práce, když budete mít čas na rozdíl ode mě, tak bude za 2 dny upletený. Z krásného, hřejivého, barevného, pruhujícího a jemně vzorujícího merína, takže tu práci udělá vlastně ta příze veškerou za vás. Tak, tady je knit call od firmy Adriafil. Vy, co mě znáte, tak víte moc dobře, že prostě Adriafil je moje láska už mnoho let, dávno ještě předtím, než ji teďka má Monika v klubíčkách od srdíčka, protože jsem ji už dávno měla já ve svém obchodě a prostě Italové mají ty nejlepší přádelny a pokud chcete kvalitní příze, tak prostě Itálie je top. Takže knit call v mnoha barevných variacích. Já jsem si je samozřejmě schválně vybrala hodně divokou a hodně barevnou, protože to jsem prostě já. A je to střední síla, takže prostě plete se to opravdu samo a pokud budete mít na rozdíl ode mě čas, tak budete mít svetr podle mě hotovej za 2 dny. Jehlice 4,5, podívejte se, prostě ona tu práci udělá opravdu za vás. Doufám, že snad zítra já ten svůj dodělám. Tak se mějte.